Tak největší pozornost při přípravě této role jsem musela věnovat rozhodnutí, jestli tuto roli vůbec mám jaksi přijmout, protože je to opravdu nesmírně náročné. Nesmírně náročné. Já jsem ji dvakrát odmítla a po třetí jsem ji přijala, protože mě můj drahý Mark Pincov jaksi přemluvil, nebo vzali jsme si to zkrátka do dílny a zjistili jsme, že nějakým způsobem jsem to schopná zaspívat a dokonce dospívat do konce. Takže jsme se rozhodli společnýma silama do toho jít a já toho vůbec nelitu, protože já říkám všem, že je to moje posilovna. A když tím procesem skrz ty noty člověk projde, tak se naučí strašně moc. A já mám úžasného kouče a trenéra v podobě nejenom Marka Pincova, ale taky Roberta Kružíka. Mě obecně baví na spolupráci s režiséry, když jsou otevření komunikaci. Když nejsou, je to utrpení po celých 6 týdnů. V tomto případě je to úplně procházka růžovým sadem, protože Lenka je skvělá. Kdyby nebylo Lenky, tak není tolik pohody na zkouškách, jak v Praze při Nápoji lásky, tak tady je připravená nám odpovědět na všechny otázky naše zvídavé, co zpěváci většinou mají. A opravdu, i když je to lehce posunuté do jiné doby, tak se to vůbec, ale vůbec nevymyká tomu příběhu jako takovému. Takže Lenka ctí příběh opery, což hrozně oceňuju. Tak vídáte mě tady často, protože mi úžasné divadlo, Janáčkovo divadlo v Brně nabízí tak úžasné role. A já se v Brně, obecně na Moravě, protože pocházím ze severní Moravy, cítím hrozně dobře. Vzhledem k tomu, že taky jezdím z Vídně, kde teďka pobýváme s celou rodinou, tak to mám blízko. Takže je to spoustu pozitivních faktorů dohromady. A já můžu být jenom vděčná, šťastná, že můžu tvořit část té atmosféry a toho dobra tady v Janáčkově divadle se všemi umělci, s vedením, s krásnýma budovama.